Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je po delším čase docent Radim Valenčík. Pane docente, vítejte a přeji dobrý večer, nebo spíš dobré odpoledne. No, spíš dobrý večer všem, kteří si udělali čas. Máme před volbami, těch témat bude víc, ale máme před volbami a jak se díváte na ty kandidáty, které jsme měli možnost vidět a slyšet a posuzovat je. Já osobně jsem byl zase překvapen, že český národ se nepoučil a kandiduje do Evropského parlamentu 30 uskupení. Přičemž jsou tam strany, které vznikly jenom účelově kvůli těmto volbám. No, částečně je to snaha rozptýlit hlasy těch, kteří jsou nespokojení, to znamená, ty hlasy budou hodně chybět, protože je jenom málo politických subjektů, kteří jsou v opozici vůči současnému establishmentu a které je potřeba, jak establishmentu u nás, tak v rámci Evropské unie, a které by bylo potřeba posílit, tak toto je naopak oslabí, čili první, co bych nabádal potenciální voliče, aby to a sdělili to i ostatním, aby si vybírali ty politické subjekty, které jsou volitelné, a nejenom ty, kteří se chtějí nějakým způsobem zviditelnit. Za druhé je to taková věc, kterou, když jsem trošku dělal v politice, já jsem se jí spíše jenom dotkl, vždycky jsem se držel spíše té odborné parkety, tak já jsem byl překvapen, jak i velmi inteligentní a soudní lidé byli přesvědčeni, že mohou mít úspěch ve volbách, když bylo celkem jasné, že žádný úspěch se konat nebude, když jsem třeba se svými přáteli, a byli to skutečně přátelé, dělal ve straně demokratické levice a podle mého názoru ona neměla v těch volbách šanci uspět a přesto ti, co to dělali, pracovali nesmírně obětavě, já jsem se také snažil, ale bývale bych viděl tu aktivitu v něčem jiném a přesto věřili, že se dostanou. Tak je to takový opravdu klám, upřímně vnímaný, není to žádná falešná hra. Čili na jedné straně tam určitě budou i snahy ty volby tak trochu z hlediska snahy o obrat sabotovat a jednak je to i snaha se zviditelnit a přeceňovat své možnosti. Je to škoda. Každopádně k volbám měli všichni volit strany, které nevedou zemi do skázy, které nepodlézají globální moci současné, která nemá perspektivu pro naši civilizaci, která ji ohrožuje, zvyšuje rizika přežití a zvyšuje útrapy, kterými budeme procházet, a volit ty, kteří projdou. Tím jsem v podstatě vymezil dvě nebo tři strany, které mají šanci. Ano, přesně tak, protože já tam vidím tři strany, jejich hlasy by neměly propadnout a které by měly tedy splňovat ty kritéria pro národní a nikoli pro globalistické. Nicméně vy jste se zmínil účasti. Letos se předpokládá, že by měla být vyšší účast než obvykle. Je to možná tím vyhroceným politickým stavem, který tady u nás panuje a především zásluhou té vlády, která je mimořádně neoblíbená, mimořádně škodící, tak myslíte si, že tam přijde víc lidí? Aspoň já jsem přesvědčen o tom, že tam přijde mnohem víc lidí, než chodilo dříve k eurovolbám. No, doufejme. Navíc tady už skutečně začínají do přežití, protože ta současná globální moc chce Evropu vtáhnout doslova za každou cenu do války, a to i jaderné války. A jak rozumět Macronovi, který říká, Evropa se musí uhájit sama. Samozřejmě, pokud má navíc Evropskou unii, ta není schopná se uhájit sama, zejména pokud dojde k použití jaderných zbraní, a já si někdy říkám, že ten člověk je buď nesvéprávný, anebo je natolik vydíratelný, že prostě tancuje, jak se píská, to platí, jak se ukázalo i pro německého kancléře, čili ta hypotéza, že současnou Evropskou unii jak na národní, tak na nadnárodní úrovni reprezentují dosazené figurky, se kterými se manipuluje prostřednictvím vydírání, tak se ukazuje bytí jako spíše pravdivá. O to důležitější by bylo,
signalizovat, že chceme změnu, o to důležitější je přijít k volbám, o to důležitější je třeba, když se nemůžeme dohodnout, koho z těch alternativních sil budeme volit, tak se domluvme v rodině, ten bude volit toho a ten bude volit toho a tím pádem vyřešíme to určité dilema. Jo? Já tomu říkám rodinná portfoliová forma. Ano, on Macron dokonce plédoval za to, že bude vysílat francouzské vojáky do té ukrajinské války, ať už se tomu říká, jakkoliv je to válka, co si budeme povídat, ale Francouzi se jako moc do toho nehrnou, protože před Eiffelovku dali neznámý pachatele, oni je potom chytli, ale dali tam symbolicky 5 rakví s francouzskými vlajkami a napsali na to, že takhle se budou vracet francouzští vojáci z Ukrajiny. No a to je legitimní vyjádření názoru, já na tom nevidím nic divného. To, proč by je měli chytat? Oni chtějí trestat za nějaký přečin, já nevím, co to tam bylo napsáno, veřejné pohoršení, nebo já nevím, zneucení památky, nebo já nevím. Zkrátka, že to oni si vždycky něco vymyslejí. No, moji fantazii představuje, když udělají to, co je pravdivé, když pošlu vojáky, tak musím počítat, že se budou vracet v rakvích. To je pravdivá informace a na tom není nic pohoršujícího. Pohoršující je, že vůbec někdo o takovém zločinu uvažuje. Že jo? To je pohoršování veřejného mínění. No, on taky, co říkáte, pane docente, na návrh Macrona, který vehementně prosazuje vznik evropské armády, celoevropské armády. To je, já to vidím jako první krok toho násilného, to odstrašujícího příkladu, kdyby to vzniklo, k federalizaci nebo ke spojení Evropy do jednoho superstátu. Bojím no, si. Asi ano, protože Anglii nebo Británii stejně nebudou velet, ale rozdělí si Německo a Francie, že bude velet ostatním armádám a bude si je posílat, ne jejich, ale rekruty, který nebudou mít dostatečnou přípravu, naše 18-letý, 19-letý kluky, tak budou posílat chcípat. No. Tak to je asi ta myšlenka. Přesně tak. My jsme tady zažili už dva tragické případy, nejdřív 21. prosince u nás a teďka nedávno na Slovensku. Zaplať pán Bůh, že premiér Fico to přežil, už je v domácím léčení, takže snad to na něm nezanechá nějaké následky. Měl mimo jiné 5x prostřelené tenké střevo, takže to je opravdu závažné. Ale na to se nechci ptát, chci se ptát na to, co prohlásil Miloš Zeman, že lze očekávat podobný čin i u nás. On to neřekl, že to lze očekávat, on řekl, že nelze vyloučit, že něco podobného se stane u nás. Pane docente, já si nedovedu představit, že budu žít v zemi, kdy politický odpůrce bude střílet jiného politika. No tak tam to začalo už ne tak dlouho po listopadu. Je zajímavé, že žádné z těch mediálních mainstreamových médií nezmínilo, že my jsme takový příklad to už měli, ještě před Slovenskem. Režisér Jirka Svoboda, který v té době byl předsedou komunistické strany a velmi podstatným způsobem přispěl k její velmi výrazné reformě, tak byl napaden dodnes neznámým útočníkem, zasažen dvakrát do jatera, jednou do krajiny srdeční a také přežil svým způsobem zázrakem. Byl to atentát na ústavní činitele, protože on byl poslancem federálního zhromáždění a mediální mainstream jako kdyby neměl paměť. Vůbec nezmínil, že k něčemu takovému už došlo. Předtím to byl atentát na Rašína, pomatený student nebo zmanipulovaný student, já nevím. Jirka o tom natočil jednou takovou kratší film. Tam hrál ještě ten holohlavý herec, jak on se jmenoval. Bořivoj Navrátil? Navrátil hrál mu tam a potom mu tam hrál ten taky, vidíte, mě už ta paměť na jména nefunguje. To byl celovečerní film, myslím, že velmi kvalitní, také o Rašínovi a svým způsobem reagoval i na svou vlastní zkušenost, že to opravdu není nic příjemného. A teď dojde k něčemu strašnému. Mimo jiné, také se nepřipomíná ta první výpověď toho zadrženého atentátníka, protože to byl politický atentát, který říká, že to dělal na
obranu Slovenské televize, ano, obranu svobodného vysílání. Přitom on sám byl produktem toho, že ten mediální slovenský mainstream slovenskou televizí počínaje nejenom, že jednostranně informuje, tendenčně, účelově, porušuje všechny pravidla vyváženého, objektivního a tak dále vysílání, ale že přímo vyvolává nenávistí na Slovensku vůči Babišovi, teda na Slovensku vůči Ficovi, u nás vůči Babišovi, vůči Okamurovi. To jsou tendenční pořady, které probouzejí ve slabších náturách fašistické choutky. A to je potřeba říct, Fico je především obětí slovenského mediálního mainstreamu a je to doloženo i tou první výpovědí pachatele atentátu. Ano, ano, to bezprostřední, jak to o tom hovořil. No, co říkáte na vyjádření před atentátem na Fica předsedy Progresivního Slovenska, pana Šimečky, který prohlásil, že Fica odstraní z premiérské funkce všemi způsoby. No, nebylo to v podstatě trestným činem navádění k vraždě? Nedalo by se to tak kvalifikovat, kdyby to bylo v právním státě? Samozřejmě, že kdyby to bylo v právním státě, tak by to tak bylo. Média ho měli rozcupovat, naopak média z toho udělali jako součást své nenávistné kampaně, to se nedá jinak nazvat. Ten jeho výrok mě velmi připomněl. Nedávno jsem úplně náhodou našel na YouTube starý zapomenutý film, jeden z prvních filmů, který točil Vráčil, točený podle toho filmu, té předlohy literární Mlýn na ponorné řece, a se to jmenovalo Ďáblova pást. Ano, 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 ano. A tam přece má kázání zdánlivě osvícený, vysoký církevní hodnostář, který tam přijede řešit určité problémy ideové v tom kraji na Blanensku, v tom Moravském Krasu, a v tom vystoupení říká, kdo vyšel živý z domu, když mu zhořela střecha nad hlavou? Kdo poslouchá podzemní síly a dává trysknoutí vody a tak dále? Ano. A končil tím, vy víte, kdo to je, tak běžte, to hnízdo ďáblovo vypalte a cokoliv nad to učiníte, od Boha jest. Ano, ano, no a to byl velmi podobný projev. Tam naštěstí ti lidé, ale já si myslím, že takhle to působí i na lidi na Slovensku a u nás, místo toho, aby rozvášnění šli, jak asi byl zvyklý z jiných regionů, tak pokleknou a on tam stojí a teď neví, co má dělat. Že jo? Když tam jeden chce jakoby kročit tím směrem, tak ti dva starší zkušenějšího tak vezmou za rameno a stlačí ho taky, aby jako poklekl a on tam vypadá jako blbec. Tak doufáme, že veřejnost se zachová takto moudře a těch, kteří podlehnou fašistické propagandě a nechají se dohnat k násilí, takže jich nebude tolik, že budou izolovaní. No, uvidíme. Co říkáte na to, že neúspěšný kandidát skončil na třetím místě na prezidenta, Štefan Harabín, dává za vinu za ten atentát právě Progresivnému Slovensku, jako nabadateli k trestnému činu vraždy nebo atentátu. A to je bývalý nejvyšší soudce, ústavní právník a velmi, velmi známý právník. A on právě říká, že na tom základě by měl slovenský soud zrušit stranu Progresivné Slovensko. Že by to měl ten soud zrušit, podobně jako se to u nás stalo před časem, myslím, že v roce 2010, s Dělnickou stranou. Taky byla soudem zrušena. Myslím si, že on má tendenci trošku to přehánět. Já si myslím, že to je, podle mě tedy je to určitým způsobem přehnaný názor. A větší vinu bych připisoval slovenskému mediálnímu mainstreamu, protože ten má vyvažovat úlety politiků, ten má být kritický vůči čemukoliv, co porušuje zásadní pravidla slušnosti, zásadní pravidla nepodpory extrémismu, a ten slovenský mainstream bohužel extrémismus podporuje. Uvedu to ještě na jednom příkladě. Dosud nevyšetřenou vraždu Kuciaka a jeho partnerky. Tam je velké množství otazníků, dokonce i procesních. Tak mediální mainstream okamžitě, jednostranně, účelově použil proti Ficovi. To je sam o sobě obrovský zločin. Zatímco
velmi podezřelou takzvanou sebevraždu ve vyšetřovací vazbě generála Lučanského, nebo tak nějak se jmenoval. Ano, Lučanský. To úplně přešel. Tady tenhle zločin úplně přešel. A takhle se mediální mainstream nemůže chovat v normální společnosti, nebo ta společnost se stává nenormální a jenom na tom, jak si to občané přeberou. Je vidět, že si to na Slovensku asi přebírají, i když já si opravdu nedovedu představit, ono to je, jo, že vím, že po těchto událostech je dům, kde bydlí současný prezident, střežen, a že bych svého šestiletého syna, že bych mu dal do rukou atrapu pistole a udělal tuhle provokaci kolem domu, kde vím, že ti policisté mají nervy na dranc, a kdy mě ho může, že ta pravděpodobnost, že někdo to dítě odstřelí, tak je poměrně vysoká, jo, jakmile zamířím tím směrem. Ano. A otec to dítě to udělá. Jo, to dítě už mu mělo být odebráno. Ten člověk by měl stanout opravdu okamžitě před soudem pro... tam je několik trestných činů, nejde jenom o ohrožení výchovy a tak dále, o ohrožení bezpečnosti života toho dítě. Ano, přímo o ohrožení života, ano. To je taky pravda. Další věc by mě zajímal váš názor. Tady byl teď v sobotu, nebo který to by to bylo, byla demonstrace na Václavském náměstí za mír. My jsme ji tady v rádiu podpořili, protože já podporuji všechny snahy kohokoliv, které by vedly k ukončení zabíjení lidí, ukončení války. A bylo mi úplně jedno, že to pořádal pan Ladislav Vrábel, který je mainstreamem dehonestován stejně tak jako Okamura. Bylo tam málo lidí, protože bylo strašlivé počasí. Ale jak vy se díváte na tyto aktivity, které bojují za to, aby přestala podpora války naší vlády? No tak samozřejmě je vítám. Tam by to chtělo lepší koordinaci, aby byly účinnější. Zase, když to pozoruju jako ten, který se neidentifikuje s žádnou takovouto aktivitou a podporuje všechny, tak jako z tohoto nadhledu vidím, že někdy ta snaha zviditelnit se převažuje na tou snahou o spolupráci a dosáhnout funkčnosti toho odporu. Ale jinak jako samozřejmě je to velmi důležité, protože ta naše země se stále více dělí na dva tábory, to jsou chcimírové a chcipnouti. Chcipnouti. Pane docente, po 14 letech jsme se čeští hokejisté opět stali mistry světa. Já sport už řadu let nesleduju, protože už to nemá se sportem, jak já ho vnímám, nic společného. Nicméně, jako hrdý Čech jsem měl radost, že se to těm našim klukům podařilo, ale takový ohromný zájem, takové ohromné projevy vlastenectví, to bylo něco neskutečného. Já jsem viděl záběry, jak šli z jednoho zápasu, a nevím, jestli to bylo po finále do metra, a oni tam skákali to hop, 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 kdo neskáče, není Čech v tom metru, takže to metro snad ani nemohlo odjet, protože to tam ho rozhoupali šíleně, jo, ty davy. Vysvětlete mi, proč ti lidé tolik vlasteneckého cítění projevují ve sportu a proč ho neprojevují, když jim jde v podstatě o kejhák? Protože když by jim to vlastenectví vydrželo do voleb, ve kterých skutečně jde o naši existenci, protože když zůstane tato skvadra u Evropské unie, teda v parlamentu evropském, včetně komise, tak nás pomalu zlikvidujou, udělají z nás jeden stát, nebudeme tady smít rozhodovat vůbec nic. Proč ti to lidé, máte nějaké vysvětlení, proč ti to lidé, tady jsou takový vlastenci, a když jim jde tady o bytí a nebytí, tak jsou lhostejně a kašlou na to? Tak já to vezmu postupně. Já jsem nějak ani nechtěl ten hokej sledovat, už protože je to neplnohodnotné mistrovství světa. To, co mě mrzí, já se domnívám, že sport, kultura
vzdělání a věda mají národy zbližovat i právě v těch těžkých dobách. Já nemám rád extremismus, který to zatahuje do těchto oblastí politiku, ale budíš. Tak jsem to nechtěl. Se úplně náhodou byl jsem večer unavený, nebyl tam žádný program, což teda, který by se dá sledovat, což se u našich všech televizních kanálů není tak zřídkavý jev. A hráli jsme s Finskem ten přípravný zápas. Prohráli jsme ho těsně. Ale já jsem viděl, jak naši hrají, tak jsem napsal, že není vůbec podstatný, že jsme prohráli, protože naši ukázali, že umí hrát. Prostě oni měli od počátku sportovního ducha, projevili i psychickou událost. Žádný to jejich vítězství nebylo vyšmudlený, to byly dramaticky, ale byly poctivě. Několikrát jsme prohrávali a byli jsme schopni zvrátit ty zápasy velmi poctivě, lepší hrou, nebo jsme dokázali s Američany držet vítězství pod obrovským tlakem, což je také umění, ale drželi jsme ho, ne že by to bylo zase ušmudlený, my jsme ho drželi s rozhledem a nadhledem. Prostě naši hráli dobře, projevili velkou psychickou odolnost, kterou celou náš národ potřebuje. Tohle si z toho aspoň něco vzali, jo? Že žádný zápas není ztracený a podobně, tak už to se hrálo velkou roli. Jo? Takže jedna věc je, že naši hráli fakt dobře. Druhá věc je to fandoství. Ano, žehlíme si tím tak trochu mindrák. Ano. Místo toho, aby jsme se snažili pochopit, o co jde, aby jsme věnovali úsilí pochopení toho, o co jde, tak místo toho máme tendenci, si to kompenzovat hokejem a bereme náš národní manšaft jako náhražku toho, co bychom měli dělat sami. Já k tomuto mých poznamenal jednu věc. Zrovna teď píšu o úloze teorie a máme na to jednoznačný názor, že bychom měli, protože ono to bez dobré teorie to nepůjde a nesjednotíme se, nenajdeme cestu řešení, nebudeme mít dostatečnou ideovou převahu, ani morální převahu, prostě ta teorie je strašně důležitá. A že by a teď jsou tam obě strany jsou velmi důležité. Na jedné straně by měli ti, co tam v oblasti teorie působí, tak ukázat a co nejsrozumitelně vysvětlit, že jsou zde problémy neřešené, ale řešitelné, že se zde pracuje, postupuje a tak, aby to mohla laická veřejnost sledovat kvalifikovaně tak, jak sleduje třeba hokej, protože zde je potřeba říct, že i v hospodách, co chodí, i pivaři, tak v řadě věcí třeba jsou dobře informováni o řadě parametrů toho hokejového dění a to je dobře, protože sledovat hokej bez porozumění, tak je poloviční zábava, nebo ještě méně než poloviční zábava. A zrovna tak by to chtělo sledovat tu reflexi společenského dění v té kvalifikované podobě, abychom získali velmi drtivou ideovou převahu a dosáhli nápravy. No, jenomže mně to připadá, že se ty Češi sjednotí jenom, když je tady nějaký sportovní zápas nebo něco takového. Pak se vzepjali před 2 lety nebo před rokem, nebo kdy to bylo, jak na tom Václaváku, tam přišlo asi 120 tisíc lidí, ale namísto toho, aby přišlo na další demonstraci mnohem víc a mnohem tvrději vyžadovali odchod téhleté vlády, no tak to potom v podstatě umřelo na úbytě. No ta první demonstrace měla ještě jeden důležitý prvek, že ona byla svým způsobem edukativní. Tam se jednalo zejména o tu problematiku energetickou a tam vystoupilo několik řečníků s velmi kvalifikovanými projevy a lidé poslouchali, aby zjistili, že ty útrapy, kterými jsou vystavovány zdražováním elektřiny, ať přímo jako domácnosti, tak ve výrobě zavírání firem jsou zbytečné a jsou dány nekvalifikovaností vlády. A já se domnívám, že velké demonstrace mají smysl, mají nezastupitelný význam, jsou projevem odporu a ten odpor by měl narůstat, ale zase bez toho, aby to bylo spojeno se světem, aby lidé chápali, o co jde a že jsou věci řešitelné, že tahle vláda dělá politiku protinárodní víc, než kterou kdy v historii, která vláda dělala.
Ale k tomu se musí dobrat svým rozumem. Tady nestačí jenom pocit, já nevím, nenávistí nebo pocit kritičnosti vůči vládě. Tady tohle opravdu chce přemýšlet a znát alternativu. Jestli můžu, tak uvedu jeden konkrétní příklad. Ano, ano, ano. Abych ukázal, že to je v kompetenci běžného myšlení každého člověka. Teďka prochází parlamentem penzijní reforma. Ona to není penzijní reforma, to je rozvrat penzijního systému, ale ta základní otázka je tato. Jestliže chceme udržet dostatečně vysoké penze a stabilitu penzijního systému a nezvyšovat odvody do důchodu, které už jsou tak vysoké, tak jak toho dosáhnout tváří v tvář určitým demografickým trendům, které nás čekají. Oni zase nejsou tak dramatické, jak vláda říká, ty příčiny jsou zejména na těch určitých problémů v penzijních systému, jsou dány nešťastnou úpravou předčasných odchodů do důchodu a v podstatě úplně nelogickým postavením OSVČ tady v tom systému penzijním. Ale každopádně to, jakým způsobem udržet stabilitu penzijního systému, tak si vyžaduje, dejme tomu, prodloužení průměrné doby odchodu do důchodu. Ale toho lze dosáhnout dvojím způsobem. Buď toto dělám administrativně, nuceně, paušálně, proti vůli lidí a se spoustou distorzí, čili zkreslení a negativních dopadů, a nebo ekonom by řekl, to bude dělat, jak ekonom zvyklý, vytvoří motivace k tomu, aby každé podle možností svého zdraví, psychické dispozice, kvalifikace i společenských kontaktů a volných vlastností měl zájem a bylo to pro něj výhodné se co nejdéle produktivně uplatnit. Proč já říkám produktivně a nejenom výdělečně, protože to uplatnění ve vyšším věku, vidí třeba rozvolněné, sebou nese nejenom příjem, ale také určitou společenskou důstojnost, společenské kontakty ve většině profesí, takové, které se mohou hodit. Jo? Čili to jsou dvě cesty. Administrativní, neekonomická, nebo dokonce kontraproduktivní, ekonomická a motivační. A realita je taková, že celý mediální mainstream, a to si může ověřit každý, úplně o té druhé cestě mlčí, úplně mlčí o tom, že by to řešila efektivně bez distorzí, v souladu s tím, co lidé skutečně chtějí, jestli chtějí jít do penze a mají už dostatek prostředků, aby mohli spokojeně žít v penzi, nebo jestli chcou dále působit na profesním trhu a mít určitou oporu třeba v cílené péči o zdraví, která by byla zaměřena na prodloužení doby produktivního uplatnění, nebo v kvalitně pojatém celoživotním vzdělání, protože já říkám, že všichni máme, a je dobré, aby si to lidé uvědomovali, jenom nedokončené celoživotní vzdělání, tak tahle ta cesta je v podstatě nepřipuštěna do médií, není v diskuzích. Jo, přestože třeba ještě loni se, původně tady tento názor zastával Jureček, ale jemu řekli, Jurečka teda, jemu řekli, že ne, takhle ne, zastával to ten Věnceslav, ten, co se nikdy ani nestal ministrem, protože ho skřípli, musel odejít a s ním to potom šlahlo. Co měl být ministrem napřed právě pro penze a potom pro národní hospodářství. A názory neekonomů nebo ekonomických barbarů, ekonomických primitivů se vydávají za názory ekonomů, kteří říkají, no to prodloužení je nutné, ona jiné řešení není. Přitom lžou a mluví jako naprosto lidé ekonomicky nedotčení, nevzdělaní. Tak to je to, v čem by se mohla veřejnost vyznat. Je to jedno z témat, která se týkají každého, zejména těch mladých. A je to téma, ve kterém se plně projevuje nejen to, že vláda je nekompetentní, nekvalifikovaná, ale že je pod vlivem cizí moci, která nechce, aby jsme měli samonosný penzijní systém, ten, který by byl odolný i proti velkým turbulencím, protože tím by byly odolné i úspory lidí. Totiž to, co dostávám z penzijního systému průběžného, to nezničí žádná inflace, protože s růstem cen s menším časovým zpožděním vzrostou i platy a tudíž příjmy do penzijního rozpočtu, které jde podle původního klíče rozdělit. To je nejbezpečnější forma úspor. A tady tohle se tato vláda snaží podlomit. A to lze vysvětlit srozumitelně,
A lidé by se měli mít zájem o teorii třeba v této oblasti, protože to je teorie, která obsahuje statistická data, to, jak se lže v oblasti manipulace se statistickými daty, která obsahuje mechanismy toho, jak ty motivace vytvořit, jakou lohu by v tom hrálo zdravotní pojištění, jakou lohu v tom bude hrát nastavení penzijního pojištění, tak aby každý dostal z toho systému to, co tam vložil podle pojistné matematiky dožití zpět při vytvoření určitého solidárního polštáře. Aby se vědělo třeba, to, o tom se mlčí, že důchodci podstatnou část svých důchodů, které dostávají více či méně podle toho, kolik odvedli do toho, mimo jiné jsou podstatným způsobem okradení, tak z toho, co dostanou zpět, podstatnou část, asi 26% vrací na spotřebních daních a daních a DPH. Jo? To je čtvrtina důchodů, jde zase zpět do ekonomiky. Ta se nezapočítává. To všechno se dá jako propočítat a podobně. Je důležité, abychom postupně trpělivě ke sledování tohoto veřejnost přiměli. Tady budeme mít obrovskou šanci i po eurovolbách, protože se budou blížit rychle krajské volby a parlamentní volby. A tím, že vláda prosadila naprostou absurditu, pokud se týká penzijního systému, dělala to bez diskuze, v podstatě s porušením smyslu parlamentního projednávání daných otázek, nekvalifikovaně, na základě lží, tak tady bude šance, aby ty politické strany, které budou chtít být nositeli alternativy, tak aby to řekli na plnou hubu, doložili na číslech, ukázali tomu národu, o co jde. A druhá věc je, že národ se tomu, by to měl mít být nějakým způsobem sledovat. Já už jsem někdy mezi svými známými otravný tím, že říkám, že by se měli učit, nebo aby si uvědomili, že mají jenom nedokončené celoživotní vzdělání, že prostě potřebujeme, aby lidé kvalifikovaně chápali realitu a bez toho se nic nepodaří. Tady je ale veliký problém, pane docente, protože to, co říkáte o tom celoživotním učení, to platí pro určitou společenskou vrstvu, ale neplatí to pro tu vrstvu dělnickou, protože ti mají svoji práci, ty například řemeslníci, ty jsou dneska přeplácení a žádaní, tak protože jich je málo, nikdo se už to neučí a ty se takovým způsobem vůbec nebudou zatěžovat. Ale ty máte naprostou pravdu, že nám lžou. Já jsem teď s váma nesouhlasím. Teď s váma naprosto nesouhlasím. Kdyby takhle se uvažovalo vždycky, tak by nikdy nebyla bolševická revoluce v Rusku. Bolševická revoluce byla jenom proto, že se podařilo bolševikům přesvědčit podstatnou část, zejména dělnické veřejnosti, že mají rozum od toho, aby chápali, o co jde a bránili se ještě většímu zlomu, než kterému jsou vystaveni. Nebyla by husická revoluce. To je jako kdyby Hus řekl, víte co, vykašlete se na to, nečtěte Bibli, ono to nějak dopadne. Jo? Vždyť přece celé Husovo učení a všech jeho pokračovatelů je založeno na tom, že nejenom dělník, ale dokonce i ten hloupej zemědělec, který je odtržený od kultury, který nemá přístup ani k žádné knize, který nemá přístup k internetu, tak byl schopen najít si cestu k poznání, podstatných částí Bible, k poznání na základě té pravdy, která byla postupně odhalována v kázání různých kazatelů, kteří objížděli venkov. A došlo k revoluci, která měla obrovský racionální etos. A my řekneme, a dneska dělník je hlupák? Ne, vy jste zapomněl, pane docente. No ne, já to takhle chápu, já se domnívám, že naopak. Instalatéři, dělníci a podobně mají na to, aby pochopili, o co jde, je to v jejich zájmu a není pravda, že by na to neměli. Já chodím nemají na to chuť. Často, ne zase, že bych tam byl každý den, ale tak dva dny v týdnu se stavím ve své oblíbené hospůdce u Libuše, to je blízko Výtoně. A tam jsou lidé od dělnických profesí, jsou tam lidé, kteří procestovali taky celý svět, pracovali v Americe a jinde. A normálně se bavíme o závažných problémech a nikdo z nich neřekne, neotravuj s učenými názory nebo tak. To se mně v té hospodě nestalo. Tak vy jste tady vyjmenoval podstatně dvě záležitosti. Říjnovou revoluci a husickou revoluci. Ale víte, co bylo hlavním hybatelem toho, že se zvedli ti
ty nádeníci a robotníci za Husa a v Rusku ti dělníci a rolníci. A to byl jeden veliký aspekt, ten tady chybí, a to je hlad. Jak byly za husitské revoluce, před husitskou revoluci byly neúrodné roky. Byl hlad. A najednou on někdo začal hlásat, že tady ti, co nepracují, mají se dobře, což je v rozporu s Bohem, a lidi, kteří měli hlad, tak to pochopili. To též bylo v tom Rusku. Probíhala první světová válka. Ruské samoděržaví odrbávalo a bojaři a ti velkostatkáři odrbávali ty dělníky, jak mohli. Byl tam hlad. A hlad vede k tomu, že lidi začnou hledat cestu. Proto začali hledat tu cestu, uvěřili a proto se to mohlo stát. V současné době se máme příliš dobře na to, abychom šli a někde riskovali zdraví nebo život v nějaké demonstraci, která by mohla být napadena těžkooděnci. Až tady nebudou mít lidé, co dát dětem na talíř, tak věřte tomu, že do těch ulic taky vejdou. Taky vyjdou. A pak to bude zlé, ale bude už pozdě. Tak to vidím já. Jak za toho Husa, tak já si domnívám, že to lidem dojde přece jenom dřív. My nejsme tak hloupý národ. Taky nikdo nechce, aby tady policie naháněla 18-19 letý kluky a posílala někam chcípat. To taky nechceme. Zajímavé je, že Piráti třeba vůbec nevyužili tu možnost a neobrátili se k mladé generaci a řekli, my nedopustíme, aby mladí nebyli násilím rekrutováni a posílání chcípat do zákopu. To neřekli, to bych od nich čekal. Ale já jsem přesvědčen, že lidem to dojde včas. Mimo jiné, většina lidí přišla o třetinu úspor tou inflací. Ano, přišla. O třetinu úspor. A jestli si myslí, že přežijou ještě další vlnu, a jestli si myslí, že už k tomu nedojde, že nebudou systematicky okrádáni, tak se velmi pletou. Ten proces bude pokračovat a jestli někdo chce čekat, až na to, kdy opravdu začne umírat hlady, no tak já myslím, že přece jenom u nás lidé uvažují více dopředu. Já jsem čekal, pane docente, že se zvednou lidi, když dostanou složenky na daň z nemovitosti, protože některých třeba na Zlínsku, ve Zlíně, tam to šlo nahoru úplně drasticky a ono nic. Upozorňují politici, upozorňují ekonomové, politologové, upozorňujeme na to my, Alternativa, nejenom Svobodné rádio, ale celá Alternativa, ta, která je skutečně kvalitní, že to není konec, protože původní záměr byl, aby se daně z nemovitostí počítaly z účetní hodnoty té nemovitosti a byly by to 1 až 2%. A k tomu to všechno směřuje. A tohle to tady říkáme furt. A představte si, že ani ti lidé tohleto zdražení té nesmyslné daní z nemovitosti tak je nezvedlo. Máme nejvyšší ceny v Evropě. Myslím, že to není pravda, že dneska to vázne na jiné věci, že velmi málo z těch opozičních hnutí a i velmi málo z těch mediálních alternativních prezentací se zaměřuje na pozitivní cestu řešení. Já jsem byl na spoustě akcí, kde vystupující, a platí to i pro některé demonstrace, se předhánějí v tom, kdo dokáže razantněji nadávat na režim, ale kolik nabízí konkrétní kroky ke změně k lepšímu. Kolik říká lidem, my jsme nositeli té pozitivní alternativy, která znamená toto, toto a toto. To nejsou sliby, to je konkrétní cesta, jak půjdeme k té lepší budoucnosti. To, že to ta vláda nedělá, to svědčí jenom o tom, že je v jiných rukou než v rukou vůle našich občanů. A kolik z těch, kteří se prezentují jako hnutí odporu, nabízí tu pozitivní? A jak často slyším v těchto kruzích, to není potřeba, je potřeba čekat, až lidé budou dostatečně naštvaní, však oni se zvednou. To je něco, co je
naprosto proti logice hnutí odporu, vždycky platí. Nesmíme používat čím hůř, tím líp, to se nesmí, to je zakázáno. Vždy musí být navrženy konkrétní pozitivní kroky, tak, že je to srozumitelný pro všechny a v nich se odhaluje, že to ti, co mají moc, nemyslí dobře. Ale toto samotný mnoho aktivistů z těch, kteří reprezentují ta různá hnutí odporu, porušuje. Prostě tady bych viděl, že je zakopán ten pes. A tady že podstatná část se chová zatím nekvalifikovaně. Na rozdíl třeba, a to je potřeba říct, že SPD velmi vyspělo a doufám, že mu prospějí ta spolupráce s Trikolorou, tak má dneska jednu, je vybaveno nesmírně dobře schopností kvalitně argumentovat. Teď jsem četl nějaký rozbor, já ho najdu a doporučím potom, aby si ho přečetli ti, co budou mít zájem z té nedávné volební debaty. Velmi přesný rozbor, kde rozebral co z kterých z těch politiků, kteří kandidují do eurovoleb, já v tom obstáli. Protože ne všichni to mohou sledovat, je k tomu samozřejmě přiloženo to video. A je to velmi poučné. A ukazuje se, že opravdu SPD s Trikolorou dneska působí intelektuálně nesmírně navýší a současně srozumitelně ve vztahu k veřejnosti. No a samozřejmě každý si může sám porovnat a srovnat, jaká je úroveň mezi profesorkou a emeritní rektorkou a absolventkou na jedné straně Nerudovou a absolventkou naší univerzity, řadovou absolventkou naší univerzity. Obě jsou lídry politických subjektů. Uvidíme, který z nich dostane více hlasů. To vaše jméno, zrovna to tam byla porucha. Kateřina Konečná je absolventkou. Jo. Prosím? Kateřina Konečná bylo to druhé jméno. Ano, ano. Ano. Ona je absolventkou. Ona je absolventkou naší univerzity a končila se samými jedničkami, přestože nezačínala úplně v optimálním rytmu, ale začala bavit studium, hodně na sobě popracovala a je to jenom v uvozovkách obyčejná absolventka. Není to profesorka, nebyla rektorkou, ale každý může porovnat ty intelektuální výkony a bude mít ještě možnost je porovnat. Přesně tak. Jinak já s vámi naprosto souhlasím, to, že ta alternativa poukazuje pouze na negativa této vlády, na hrůzy, která tato vláda dělá, což je sice pravda, ale málo kdy nabízí řešení. Jeden z mála, kdo nabízí řešení, tak to jsou odborníci přes energetiku, kteří to opakovaně nabízí, ale i naší vládě současné, že jsou schopni a mají na to nástroje a dostatek nástrojů z té energetického bahna, které nás uvrhla naše vláda, během roku dostat. Druhá taková strana, nebo která říká tu vizi, tak je taky SPD, protože ty odborníky má na sebe navázané. Oni nekandidují nikde, ale oni jim dělají ty poradce a oni tam taky říkají, jak postupovat. Ale většina té alternativy je skutečně bez toho, aby radila lidem, jak se mají chovat, co mají dělat. Přesně tak. SPD má štěstí, že má velmi solidní osobnosti, které nejsou tak viditelné, protože nemají ten poslanecký mandát, ale vytvářejí ten odborný servis s obrovským nasazením. Já někdy musím některé z nich mírnit, aby si šetřili také svoje zdraví, že to je běh na dlouhou trať, ale oni jsou schopni opravdu podávat výkony. Výsledkem byla třeba i ta velmi podařená konference v parlamentu o vizi naší země, myslím do roku, já nevím, kterýho, kam přivezli i Zemana na vozíku, na kterou přišel i Havlíček a kde bylo spousta vynikajících osobností, velmi kvalifikovaných, které byly i mimo struktury SPD a ta konference se nesla duchem kvalifikovaným. Teď mě napadá, že tam byl třeba
To by třeba pan, vidíte, zase mě podvedlo to jméno, Semín, jo? No, Michal který Semín. Také vystoupil vynikajícím způsobem a ta konference měla podobu vysoce kvalifikované odborné akce s politickými přesahy a myslím si, že to svědčí o tom, že ta strana vyspěla, není to vůbec populistická strana, bohužel není úplně přesně takhle všemi chápána, protože zase ten mediální mainstream se překonává, ale já si myslím, že lidem to postupně bude docházet. Mělo by jim to docházet, protože opravdu to je jediná strana, která nabízí tomuto národu cestu ven. Protože jinak, jak říkám, se dožijeme doby, kdy člověk 75 let starý má 100 let starý baráček po svých rodičích, které dneska jsou nesmyslně vyhodnotené ceny nahoru, ten má cenu 4 miliony korun a oni mu napálí roční daň 1% ze 4 milionů, to je 40 tisíc, kde na to ten důchodce veme, že jo? A takhle k tomu to spěje. A právě SPD tomu to chce zabránit. Nejenom to. To samé, vemte si, přesný, pane docente, SPD je jediná strana v parlamentu, která je proti dodávkám zbraní na Ukrajinu, protože ty zbraně jenom prodlužují nesmyslnou válku a podporují genocidu ukrajinského národa. No a zvyšují obrovský civilizační rizika, když do jejich použití, že jo, na ruském území. To znamená, že se přímými účastníky stávají dodavatelé zbraní tohoto válečného konfliktu a stávají se tudíž v určitém slova smyslu i cíli. A to Rusko už tolikrát porušili mu jakékoliv bezpečnostní záruky, že ono bez férového jednání tak se bude cítit ohroženo víc a víc a bude sahat k použití tvrdších prostředků. To mohou jenom šílenci dělat. To jsou lidé, kteří, nevím, si čekají na nějaký zázrak nebo co. No oni si pořád myslí. To, oni mají mnohem víc peněz, mají úspěšnou kariéru a myslí si, že to přežijou někde? No, 50 metrů pod zemí, když nad nimi bude jaderná zima po 1000 let? A nebo že budou čekat, že někdo zvedne poklop a půjde si pro ně, protože nebudou mít žádné spojení s vnějším světem? To si opravdu myslí, že to je naplnění jejich kariéry? Oni totiž nevěří, že se k tomu sáhne. Oni věří, že donutí Rusko k válce konvenčními zbraněmi. A já už jsem nedávno četl takový názor pana Blinkena, ministra zahraničí Spojených států, který tvrdil, že až Rusko prohraje, tak, že bude rozparcelováno na menší útvary, aby už nedocházelo k té agresi. No a už tam zapomněl říct, až to rozparcelujou, kdyby to vyhráli, tak to vydrancujou. Jo? Kvůli tomu no a to je. Se přece ví, ty plány jsou dávno známé, to už říkala přece Albrightová, že Rusko by se mělo podělit o své zdroje bohatství. O jaké zdroje bohatství se dělí Spojené státy s ostatními zeměmi? Já si myslím, že tady všechno řeší normální mezinárodní trh a Rusko by v normálních tržních podmínkách vědělo, že nemůže zvedat ceny neomezeně, to funguje docela dobře tady v této oblasti, ta tvorba cen. No. Ale to je to, že někdo, kdo zdůvodňuje všechno, my tady mluvíme, jo, žijte se do psychiky člověka, který se na to dívá z našeho hlediska, který už vidí, jak ruské tanky překračují naše hranice a cítí se ohrožen Ruskem a přitom si vůbec neklade otázku, jak asi se cítí ruské obyvatelstvo, když ruské obyvatelstvo bylo vyvražďováno v rusky orientovaných územích v Doněcku a v Lugansku, když tam postřelili autobus, když v Oděse upálili 48 lidí, když tam začalo první ostřelování těchto oblastí. Ano. A jak se cítí Rus někde v Rusku, když se dodávají zbraně už podstatně dlouhého doletu, které jsou schopny, když se povolují, aby ty zbraně byly použity. Šílencovi, protože já Zelenský
to považují za šílence. Tak ti to lidé nepotřebují nějaké bezpečnostní záruky. Když Merkelová řekne, víte, on ten Minsk 2, to byla jenom taková bouda na Rusko, jsme potřebovali dovyzbrojit Ukrajinu na Rusko. Jo? Ten Rus se má cítit bezpečně. Když se řeklo, nebude se rozšiřovat na to, to bylo jenom ústní. My chlapové porušujeme ústní ujednání, to by jenom muselo být písemně. Jo? Tak se nemá ten cítit, když jsou plány rozparcelování Ruska, tak se má ten Rus cítit bezpečně. Ten, kdo tady tohle necítí, nedokáže se vzít do pozice řadového Ruska, tak je člověk, který je zbaven elementární empatie. Je to člověk psychopatický, nebezpečný, manipulovatelný. Taková, pane docente, taková je většina lidí pracujících v neziskovkách placených z různých západních fondů a tajných účtů a za hojné dotace české vlády, této české vlády. Jo, takže takové je jejich myšlení. A největší tragédie je, že se toto, ta nenávist vůči Rusovi jako obyvateli nějakého území, takže se v podstatě rozšiřuje mezi lid, protože ti mladí lidé většinou... Já myslím, že to lidem dochází a že se Mám i v rodině, já to mám i v rodině, že v Rusku neumí říct nic dobrého a nic tam z Ruska nic dobrého nepochází a nikdy nic dobrého nepřišlo. A to oni nevědí, že tady nám 30 let posílali poměrně laciný plyn, že jsme si mohli dovolit, kdyby nebylo našich hamtavých firem, které na to měli velké marže, tak jsme si tady mohli žít velice dobře. To oni nevědí. Ale teď, a to, že tam 8 let upozorňovala ruská strana 8 let na tu genocidu etnických Rusů v Luhansku a Doněcku. A svět kašlal na to. Tak se nemůžeme divit, že potom takhle reagovali. To máte pravdu, ano. No, vyjádření Bartušky tehdy dobový. Postřelete je jako v tom autobuse v Lugansku a upálte je jako v Oděse na Ukrajině a budete mít klid. No. To řekl jeden z předních představitelů České strany lidové. KDU ČSL. Ano. To jsou šílenosti. Zavřeli ho za to? Ne. Oni nezavřou vůbec za nic. Podívejte se jenom na to, že Rakušan tam pověsil Putina do toho umlčího pytele na ministerstvo vnitra a je to mezinárodní ostuda, je to a nic. Jo. On tady byl zapletený osobně do té kauzy Dozimetr a nic se neděje. Tato pětikolka, pane docente, ty tady zakamuflovala i masovou vraždu, si myslím. A ne, no tak to jsou jenom figurky dosazený prostě současnou globální moci. Je potřeba přímo s ní se porovnávat. Jenomže tady je zase druhá věc, že se neúplně chce domyslet, jak ta globální moc funguje. Což mě mrzí, protože my potřebujeme znát tu strukturu moci, která se nás snaží ovládat a která vede ten svět do stále víc ho vtahuje do slepé uličky. A to jsou zase věci, které prostě bez toho, aby to pochopilo co největší množství lidí, co nejširší veřejnost, tak se nezmění. Opravdu dneska jsme v době, kde jsou spojeny dva procesy. Jednak dneska pořád jsme ve fázi osvěty, prostě osvěty zaměřené na to, aby lidé pochopili, že to není dočasný výkyv, že to je dlouhodobý trend, že bez toho, aby se bránili, se ten trend nezmění, že k tomu, aby se bránili, musí být kvalifikovaní, že prostě to ideové zázemí dneska se rodí, tak to je jedna věc. A druhá věc je, že to, co máme před sebou, to jsou pseudoelity, to jsou osoby, které nemají nic společného ze schopností spravovat zemi, a že je dneska doba generování nových elit, které nahradí, elit v pravém slova smyslu, těch, kteří něco umí, kteří cítí zodpovědnost za národ, za lidi, kteří v té zemi žijí, kteří něco umí a jsou schopni týmově pracovat. Jo? To jsou dva procesy, které jsou vzájemně spojeny. Pokračující osvěta a formování nových elit. A právě tady je velký důraz kladen na to, jak bude fungovat Evropský parlament.
pokud by ten, ty vlastenecké strany, opravdu teďka nemyslím tu, řeknu pronárodní, protiglobalistické strany, posílí natolik, tak já jsem přesvědčen, pane docente, že tam tu blokační menšinu už mít budou. Ale já jsem se domníval, že když by tam přišly další strany podobně zaměřené, že by to mohlo vzniknout ta frakce, která jsou důležité v tom Evropském parlamentu, že by mohly být i druhá nejsilnější frakce a to už je co říct a rozhodující by bylo potom, jakým způsobem volit osobnosti do vedení Evropské unie. Bohužel pak přišel průšvih z AFD a o tom bych si popovídal jako trošičku šířeji s vámi, to by mě zajímal váš názor, ale až po přestávce. Protože... Ještě před přestávkou, jestli můžu jednu věc, já bych na to zapomněl, nebo možná už by někteří to nesledovali. Já jsem slíboval, že dám odkaz na jeden z nejzajímavějších materiálů, který hodnotí ty volební debaty. Mm-hmm. Já je nesleduji, takže občas se podívám až na to, kde se to přebere, ale toto je velmi dobře napsaný článek a doporučuji každému, aby si ho přečetl, je psaný s nadhledem, není to žádná politická agitka. Jo? Ten člověk se evidentně snaží měřit rovně. My uveřejnili to první zprávy CZ, čili první zprávy CZ, a jmenuje se to Televizní debata lídrů. Doporučuji to zapsat všem, když tak to potom ještě zopakuji, když se někdo zeptá. Televizní debata lídrů, kdo zazářil a kdo pohořel. Jo, má to takový dvou kdo zazářil a kdo pohořel. Určitě doporučuji. Jak se to říká, debata lídrů, jo? Debata. Ano, televizní debata lídrů, kdo zazářil a kdo pohořel. A ona měla dvě části. V první byla konečná Turek Vondráček za Orálek a ve druhé byl Nerudová, Kolaja, Mach, Vondra a Dostálo. Wow. A je to nesmírně zajímavý napsané, je to kratoučký, je to na necelý dvě stránky strojopisu a je to prostě ten, kdo to psal, já se podívám, jestli tady je autor, není tam přímo uvedeno jméno autora, ale je to napsáno tak brilantně, že ten, kdo si to přečte, tak bude zhruba vidět, jak jsou u nás rozestaveny politické síly. Dobře, děkuji za informaci, já se na to podívám taky sám zítra dopoledne, protože já jsem to taky nečetl. Takže děkujeme moc za tu informaci. Pane docente, máme 20. hodinu, pustíme si nějakou muziku. Jo, už vím, kdo to napsal. Napsala to Jana Marková. Jana Marková, já si to tam taky dopíšu. Takže zůstaňte prosím připojený a ve 14.9 se budu těšit na další povídání a vezmeme si ten veliký průšvih, co se stal v Německu. Ano? Máme po přestávce a já volám pana docenta Radima Valenčíka. Slyšíme se? Vždy ve střehu. Jak říkali, tohle to říkali mušketýři, ne? Adela ještě nevečeřela. Adela ještě dočolenský. Tak, pane docente, co říkáte na ten průšvih AFD, za který byla... A vypadlo nám to. Takže já musím zavolat znova. A nemáme signál. Tak. Ještě jednou to budu zkoušet. Snad to naskočí. Radim není k dispozici, mi to tady píše. Takže asi tam přišel po signál. A teď naskočilo. Už jsem to zvedl. Ono tam ještě vstoupila jedna věc. Oni nám dělají takový problémy občas. Už se slyšíme, že jo? Ano, slyšíme se, ono to vypadlo. No, takže tak pokračujeme. Ještě jednou. AFD byla za výrok adorující SS. V podstatě jejich volebního lídra do Evropského parlamentu Maximiliana Kracha, tak byla vyloučena z frakce ID. A nejenom to, ale já mám dneska informace, jsem dostal o tom, že
Oni měli, představte si, 32% preferencí do evropských voleb AFD a po tomto vystoupení jim to spadlo na 15. Takže to je pro tu AFD se vždycky stavěla jako pronárodně, tak já si myslím, že to je pro ty pronárodní strany v tom Evropském parlamentu, že to je docela velká škoda. Je to velká škoda, ale musíme počítat s tím, že ten protivník může, a myslím globální moc, mít dosazené osoby, které jsou pověřeny třeba nějakým konkrétním úkolem, tak my do těch struktur nevidíme. S tím se musí počítat. Asi to měla špatně ošetřené. Asi jo, protože ono s tím... To mohla být i záměrná provokace. Někoho, na koho něco vytáhli a řekli mu, tak ty použiješ tento výrok, my ho potřebujeme, anebo ano. Na tebe vytáhneme tohle. To je běžný. To se mohlo stát, ano. Protože on to prohlásil v době, kdy už podle německé legislativy nemohlo ho AFD ani z té kandidátky vyškrtnout. Jo, tam už podle jejich legislativy to možné není. U nás, i když je to už to moratorium, že se nesmí měnit kandidáti na kandidátce taky, ale když někoho vyškrtne ta strana, tak už tam ho vyškrtne, jde pryč, ale nemůže tam dát místo něj někoho jiného. Takže... No asi jsme začali nějaký ožehavý téma, protože to spojení opravdu se podstatně zhoršilo. Měli bychom se začít bavit o Hurvinkovi nebo o něčem takovým. Ano. Ne, je toho protivníka, nebo toho, ty nositele současné globální moci nelze podceňovat. Oni mají lidi zaháčkované nejrůzněji, ten člověk to ani netuší, přijdou, vybalej a je to. No. Máme tady první telefonát, tak já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Zdravím vás všechny, u telefonu Anna Chcimírová, Dolní Rakousko. Jste skvělá dvojka, pánové. Vás poslouchat, to je prostě balzam pro uši. Se vším souhlasím, nedá se jinak, než nesouhlasit. Pane Kapale, máte pravdu, lidi to nezvedne, ta podvodná daň z majetku. Já jsem nedávno mluvila s jednou známou a ona mi řekla, že to je dobře, že jsou rádi, že ji mají, protože v tom je prý něco jako pořádní pojištění, což já nemůžu bohužel posoudit, protože v Česku nežiju. Není. Děkuju, to... budu poslouchat a zdravím všechny posluchače. Paní Milenu hlavně z Německa. Dobře, je skvělá, já jí gratuluju, zasloužila by metal, že probudila 10 lidí. No, já nemůžu probudit ani jednu známou. Tak se snažte, děkujem. Děkuji krásně a díky za vás, že jste. Držím palce, přeju hodně zdraví a máme vás rádi. Naschle. Tak pane docente, prosím. No jednak chci pozdravit Dolní Rakousko, tam se myslím daří bílému vínu docela dobře. A jednak bych chtěl říct, že pokud se týká té daně z nemovitostí, tak je potřeba si uvědomit, že tím jsou postižení ti, kteří mají nájemní bydlení, protože vlastník domu to přesune na ně, tady to daňové břemeno. A to je to nejhorší. Takže to odnesou zase ti nejchudší. A jinak, jak ta paní říkala, že ta její známá říká, v tom je protipožární pojištění, je to nesmysl. Protože žádná daň není spojená s pojištěním, to se musí sjednávat zvlášť. To je čistě jenom daň z nemovitosti a je to svinstvo, co udělali, protože, ale jak říkám, oni to mají v plánu zvyšovat až na to 1% z tržní účetní hodnoty domů. A na druhou stranu, pane docente, co říkáte na to, že Evropská unie schválila už to povinné zateplování domů, ty tepelné štítky, to znamená, že tady podle mého názoru takových 80% nemovitostí, kromě těch nových novostaveb, tak tyhle ty štítky nedostane a budou mít sankce to, že to nemůžou prodat, nemůžou to pronajmout, nemůžou s tím nemovitostí dělat vůbec nic. To znamená, že jim to ten stát potom jakoby odkoupí za nějaký pakatel. Co za tohle to říkáte, snad ty tepelní štítky, svinstvo jako hrom? Je to svinstvo. Samozřejmě, že ty novější domy, ty budou mít vysokou účetní hodnotu, protože jsou ještě neodepisovaný, ta odpisová doba u staveb je, myslím, až 100 let, že jo?
A takže ty budou mít vysokou účetní hodnotu, zatímco ty starší, které budou mít nižší účetní hodnotu, tak ty jejich majitele vytěsňují z vlastnictví těma štítkama. No je to majetkový půjč, no, jak ano. To chcete jinak nazvat. Pokud se týká toho té požární, tak oni patrně říkají, že požární ochrana je natolik drahá, že se musí vlastníci nemovitosti více na požární ochraně podílet, na té, která není v rámci smluvního pojištění. Ono největší paradox je v tom, že doteď... To by museli zdražit třeba zase více majitele lesů a podobně. Vláda se zavázala, že nebude zvyšovat daně, pokud si pamatuju. Ano. Ale on asi za všechno může Putin. Přesně tak, za všechno může Proto Putin. Bychom měli chtít, aby se přestalo válčit, zmrazit, začít jednat a podobně, aby se přestala vláda vymlouvat na to, že někdo může za to, že prostě jsou diletanti, nechají rozkládat penzijní systém a další oblasti ekonomiky. My kupujeme naše vlastní zdroje přes nějaký burzy. Jo, teď to je přece, to jsou přece absurdity a všechno svádět na Putina asi se nedá. No, jak vidíte, tak oni můžou. Jo, oni to dělají. Tak mám tady SMS-ku nějakou. Vážení ve studiu, co se týká voleb do Evropského parlamentu, nebuďte takový pesimisté. I kdyby kandidoval 40 stran nebo hnutí, tak lidé voliči vědí, co je čeká, a hlavně jejich potomky. Jak se rozhodnou, je jen na nich. My s paní máme už zakroužkováno 2 a 4 SPD. Myslím si, že i Putin s Bidenem čekají, jak ty eurovolby dopadnou. Co vy na to? Hezký večer, Mirek Vaněk. Pane Mirku, máme zakroužkované stejné kandidáty, já už taky je mám zakroužkované na kandidáce SPD. No, někdy se třeba nemusí v rodině domluvit přímo kterou stranu, protože svoji přízeň rozdělují mezi 2 nebo 3, že jo? Tak to jsem říkal, to je ta portfoliová volba. My to máme takhle u nás v rodině zařízeno. Takže já teda, co říkáte na optimismus pana Mirka Vaňka, že lidé přece jenom mají rozum a budou volit strany nebo stranu, která to s nimi myslí dobře, jako jedna jediná v parlamentu. Stačí, když budou volit, v jejich stranách jsou lidé, kteří myslí. Ano, tam. Ale já jsem dneska říkal, ne dneska, ale už jako říkám, kdo jsou lidi, kteří nesnášejí SPD kvůli jakémukoliv důvodu, tak ať volí pro Boha třeba ANO, to už je jedno, ale ať nevolí pětikolku, ať nevolej ty kandidáty z pětikolky, protože ty se na to klepou, aby nás mohli totálně zničit. Samozřejmě, že oni by případný mírný neúspěch vykázali jako úspěch a jako mandát k dalšímu pokračování v těch zlotřilých hovadinách. Tak další dotaz, a to je přímo na vás. Dobrý večer, pánové, prosím vás, kde budou v budoucnu pracovat lidé, kteří budou starší 65 let, i když v rámci digitalizace a robotizace bude ubývat manuálních pracovních míst, které by kvůli svému zdravotnímu stavu zvládly, například tesař, klempíř, elektrikář a další. Za další, rámci digitalizace a robotizace starší lidé nebudou schopni ovládat nové stroje, píše Tomáš z Vysočiny, a má tady toho víc, tak zatím, jak se počítá v té vaší návrhu té reformy, na které pracujete s kolegy už dlouho a máte ji hotovou, kde by pracovali lidi tito manuálně pracující, kdyby dovršili ten důchodový věk. Tak, podívejte, všechny cesty řešení současných problémů je potřeba rozlišit na okamžitá opatření a dlouhodobá. Jo, něco, co přinese efekty hnedka, ale jenom efekty dílčí, a něco, co přinese dlouhodobou perspektivu. My máme asi 10 opatření, kterými můžeme podstatně nějaké perspektivě prodloužit dobu uplatnění takovou, že to člověk nebude brát jako útok na sebe, ale jako obohacení svého života. A z těch krátkodobých opatření bych vyzvedl jenom jedno. My když dneska mluvíme o firemní kultuře,
nebo o společenské zodpovědnosti firem, tak se má na mysli buď to Green Deal, nebo gender. Jo? Ale přece základní firemní kulturou by mělo být, aby vytvořila člověku, zejména tomu, kdo ve firmě pracuje delší dobu, něco jako druhý domov, aby firemní kultura byla v tom, aby člověk se v práci i ve vyšším věku cítil dobře, aby byl součástí nějakého mezigeneračního týmu, aby mohl předávat zkušenosti a aby mohl postupně rozvolňovat své pracovní aktivity. Ono to tak bylo dokonce i za Nedobila, jo, který byl hodně drsný kapitalista. Teď mám na mysli toho skvěle stvárněného Nedobila v tom, hraje komunista Vala, že jo, skvělým způsobem, který byl hodně drsný, ale nicméně i tam starší dělníci tak dělali na těch stavbách dozor, uměli poradit těm mladším, dovychovávali ty mladší a podobně a dokázali se uplatnit i tehdy v dost vysokém věku. Dneska se podařilo hodně nalomit tu firemní kulturu z hlediska mezigeneračních týmů. Často jsou tam managementy, které mají jejich největší kvalifikaci je získávat státní zakázky a dotace a nikoliv realizovat strategii na sebe navazujících inovací, které poskytují firmě neustále lepší postavení na trhu. Jo, čili první, co je promítnout ten požadavek vytvoření vstřícných podmínek pro dlouhodobé uplatnění formou firemní kultury, aby byla sledována aspoň tak na úrovni, jako je gender nebo nesmyslný Green Deal. Tak to je jedna věc. Druhá věc je vůbec problematika vztahu mocenského managementu a technických tvůrčích týmů mezigeneračních, položit si otázku, proč jsou likvidovány a proč ta jejich likvidace často souvisí s tím, že to souvisí s nepřátelským převzetím firmy a následnou pak i likvidací firmy. A jinak samozřejmě jsou obrovské rezervy v celém systému vzdělání. Člověk by od raného věku měl být veden k racionálnímu výběru celoživotní strategie svého uplatnění, svého vzdělávání a uplatnění, aby si nedělal iluzi o tom, že nejlepší povolání je herečka nebo prezident nebo tramvaják, aby věděl, jak se na povolání připravit, že každé povolání v době průmyslu 4.0, já nemám rád to slovo, ale když ho použiju, tak je dneska nahraditelné automatizací, robotizací a že musí být schopen přecházet z profese do profese, ale přitom ne tak, aby to byla improvizace životní strategie. To je úloha už středních škol a vysokých škol, aby vytvářela, aby produkovala absolventy napojené na absolventskou síť, kteří si budou vzájemně pomáhat v co nejplnějším uplatnění. Tady jsou obrovské možnosti. A pak ještě jedna věc, aby byl člověk dlouhodobě fit psychicky i fyzicky. To znamená péče o jeho zdraví, o jeho pohybové ústroji, protože pohybové ústroji nejčastěji vyřazuje člověka z produktivní činnosti, aby se posílila role lázeňství zaměřená tímto způsobem, aby se dbalo na psychické zdraví, aby člověk na jedné straně nevyhořel, ale aby současně se cítil být motivován a uměl se motivovat. Tady jsou všude obrovské rezervy. Pan posluchač nám dodatek ještě napsal. Vemte si příklad z rychlého vývoje obyčejného mobilního telefonu. Nic ve zlém, kolik funkcí umíte v mobilu nastavit a užívat? Podle mého názoru to více jak 20% nebude. Děkuji za odpověď, píše Tomáš Vysočiny. Máte... Já se přiznám, že já využívám tak 10%, ale podstatně víc na počítači, přece jenom já mám radši klávesnici, šetří to čas a tak dále. Ale to je jasné, to, ale přece o tom to není. Ta rezerva těch funkcí je také v tom, že každý má nějakou svoji oblíbenou funkci. Jo? A dělat specializované mobily, to by bylo příliš drahé. Lepší je tam dát všechny funkce, ať si každý vybere, protože ta úplnost těch funkcí vůbec není nějak finančně nákladná při té masové výrobě těch mobilů, to ten mobil neprodražuje. Tak to jenom z hlediska
technologického, ale já mám lepší příklad. Já vždycky uvádím, že ve své době taková nejnoblesnější disciplína na středních ekonomických školách, kvůli které tam chodili studovat i hoši, protože měli tím pádem rychlou cestu ke štábu ředitele, byl těsnopis. Kdo se naučil těsnopis, tak byl prostě pán nad pány. A když to byl mladý kluk, který uměl přemýšlet, tak se dostal do štábu ředitele a měl cestu ke kariéře otevřenou. Najednou přišli diktafony a konec. Najednou ti, co umí těsnopis, se uplatňují akorát tak v písárně v parlamentu. Což byl obrovský šok. Vlastně to, co bylo nejfajnovější, tak se najednou stalo nepotřebným. Dneska to může čekat účetní. Nechci je strašit, ale dneska umělá inteligence bude schopná v podstatě velmi rychle účetní nahradit. Právě proto je potřeba člověka vzdělat tak, aby byl schopen v tom, co souvisí s jeho profesním výkonem, sledovat profesní vývoj a to, co může být nahrazeno, byl si vědom svých specificky lidských nenahraditelných schopností a viděl pokračování své profesní trajektorie. K tomu by měly být věnovány časopisy, kde by se o těchto věcech hovořilo a kde by ti lidé získávali cestu k informacím a kde by jim byly nabízeny možnosti doplnění kvalifikace, tak aby tu svoji uplatnitelnost nestráceli, protože když člověk přechází z oblasti jedné uplatnění do oblasti druhé, tak to nemusí být jenom celoživotní tragédie, to může být naopak obohacení. To je jako když poznává nové země, tak může poznávat nové oblasti uplatnění. Žádný člověk není tak starý, aby to pro něj neznamenalo, že si ten život bude vychutnávat právě tím, že je schopen takovouto změnu zvládnout. Ale chce to podstatným způsobem změnit. Úplně vzdělávací systém má zaměřit ho skutečně na kvalitu a zjistovat, co se tam dneska dějí. Studenti mají tendenci, já to znám jako vysokoškolský učitel, u studentů dneska převažuje snaha a teď, protože to získali na těch předcházejících stupních, my s tím úspěšně zapolíme. My třeba zjišťujeme, že během toho bakalářského studia, protože my se s těmi studenty setkáme při výuce ekonomie dvakrát, jednak v prvním ročníku bakalářského studia a potom v prvním ročníku magisterského studia, tak kdy my vidíme, jak oni se neumí učit, oni mají tendenci se učit, takže vykazují, že se něco učili. Že pochopili a jsou schopni ty znalosti používat, ale že vykážou, že se učili. Tak často se na nás zlobí, že jsme nespokojeni s tím, co vědí, přitom oni tomu vůbec nerozumí. Ale on řekne, já jsem vám přece jenom něco řekl. Já jsem se naučil to a to. Já říkám, no naučil, a vy tomu vůbec nerozumíte. Opravdu, nezlobte se na mě, vůbec tomu nerozumíte a takhle to nejde. A na magisterském stupni ti naši studenti a jsou často lepší, než když nám přecházejí z jiných škol, ty to teprve musíme naučit. Oni už vědí, že se to musí pochopit, že to musí spojit se svým životem. A my potom kolikrát jsme u státnic opravdu příjemně překvapení, že oni to nejenom oddrmolí, oddrillují, ale že tam je rozumná rozprava o současných problémech, jak je řešit, co teorie umí odpovědět, co teorie neumí odpovědět. To někdy je až člověku, jak by to řekl, to je nádherný pocit. A bývá to zase poměrně často. Tak to rád slyším, právě protože na školství dneska sami učitelé základních škol píší petice a protestují proti ministerstvu školství a proti ministru Bekovi a hlavně tím, že by chtěli mít znova jednotné osnovy ve všech teda školách, protože tam jsem četl takový příspěvek, je tragédie, když se z jedné školy, třeba ze základní školy, rodiče přestěhují a dítě přejde do jiné školy, takže dítě zná látku, kterou se tam v té druhé škole neučili, ale nezná to, co se tam učili, protože tam na té první to zase nebylo. Jo, protože si každá škola dělá osnovy podle sebe. Takže a nejvíc, co říkáte, pane docente, tomu, já mám rád historii. A protože historie nám ukazuje, jak budeme žít my. A oni chtějí učit dějepis mimo chronologický postup. To znamená, že si budou učit podle témat. Oni si vemou téma, příklad uvedu třeba byt boj muže proti muži.
a vemou tam na jednu stranu vemou bitvu u Maratonu a na druhou stranu vemou bitvu ve Stalingradu. A ty děti z toho budou mít šílený zmatek. Co na to říkáte? Můj názor je tady, nejsem odborníkem na základní a na střední školství, i když o tom středním třeba něco přece jenom vím více. Měl jsem možnost pracovat ve fantastickém týmu, jmenoval se ISEA, který vedl Petr Matějů, který byl považován za velmi pravicového filozofa nebo sociologa a i politika, on jeden čas byl v parlamentu, ale byl to člověk nesmírně sociálně cítící. Já vždycky říkám, pravicové myšlení se sociálním cítěním a kvalifikací nevylučuje. V některých otázkách zaujímá formálně levicovější stanovisko než já. A tam jsme se pokoušeli a myslím si, že úspěšně navrhnout ten systém vzdělávací. Já jsem vždycky se zaměřoval spíš na to vysoké školství, ale když jsme u tohoto, prostě první, zaprvé, na základním i na podstatné části středního stupně je potřeba posilovat společný základ. To je forma komunikace mezi lidmi. Ono, ta destrukce toho společného základu souvisí s tím, co jsem dneska v jedné diskuzi k odkazu Radovana Richty, kterou zorganizoval Pepík Skála, kde byl Oskar Krejčí, tak co já jsem nazval, někdo tam si stěžoval na ideologizaci vědy. A já jsem říkal, to ještě není tak strašné ideologizace vědy, mnohem horší je narativizace ideologie. Jo, my dneska se snažíme žít v oddělených bublinách, jako žádný společný základ není, a bublinu, kterou sdílíme, tak to je vrchol, to vede k té neempatii. Jo? Z toho jsou potom ti lidé, kteří vůbec si nedovedou představit, že někdo z jiného národa může mít také své vidění světa, ty pocity, kterými se cítí ohrožena podobně. To je destrukce racionálního základu světa. Tomu se musíme umět bránit. A to základní školství by mělo být tím referenčním rámcem, něčím, čím jsou schopni lidé komunikovat. Mělo by se opírat zejména o znalost matematiky. Znalost matematiky pro Boha, ta přece není jenom pro fyziky nebo techniky. Matematiky si vždycky vážili umělci, jo, takový ti nejlepší jako Leonardo da Vinci, jako teďka mě nenapadá, ale oni věděli, co je to zlatý řez, jak pojmout perspektivu. Například matematika neučí lidi počítat. Kdo učí matematiku jako počítání, tak je úplně mimo. Matematika je opora představivosti, je to kultivace představivosti, je to kultivace toho nejintimnějšího projevu člověka vztahovat se ke světu. Tak to je jedna věc, základem je matematika. Za druhé, mělo by být domluveno společné penzum nazírání společenské reality a z hlediska dějinného, tak současného vývoje, něco jako kdysi občanská výuka, nebo ono se to jmenuje jinak, ale i tady by mělo být, aby člověk viděl, co je to demokracie, jaké jsou jiné systémy, jak se volí a základní věci. Podobně vývoj z hlediska biologie, něco vědět o vzniku sluneční soustavy a země. To jsou věci, které by měl, a základy fyziky pochopitelně, to jsou věci, které by měl člověk znát. Nemusí to být příliš do detailu, ale tak, aby se to stalo pro lidi referenčním rámcem, aby byli schopni kvalifikovaně komunikovat mezi sebou. No a pak jsou vysoké školy a vysoké školy by měly být hodnoceny podle toho, jak se uplatňují jejich absolventi ve srovnatelných profesích. Dneska to není problém zjistit. Dneska existuje něco jako matrice studentů. Každý student je zaznamenán. Existuje něco, jako je evidence obyvatelstva v rámci penzijního systému, takže se ví, jak se každý absolvent té či oné školy uplatní, zda je zaměstnaný, nezaměstnaný, i kolik vydělává. A dneska není problém zjistit, která škola vychovává lidi, kteří se uplatňují velmi dobře ve srovnatelných profesích a která vychovává, teď jak to nazvat, no prostě ne úplně podařený produkt. A já jsem přesvědčen, že naše země má na to jednak, aby ukázala, že je schopná obnovit důvěru v racionální poznání prostřednictvím takových lidí, jako je Oskar Krejčí, se kterým jsem dneska diskutoval, a byli tam i další, Víťa Pilmajer, kteří vstupovali do diskuze, Jarda Šulc, tak trochu veterán, ale pořád mu to myslí, jako jsou lidi typu Ivo
Budila, který patří k nejinteligentnějším lidem v naší zemi, Petra Hampla, který je přímo představitelem osvícence, který aktivně usiluje o to, aby lidé co nejvíce poznávali realitu, jako je Švihlíková v oblasti ekonomické vědy. Když my těch lidí máme tolik, že jsme schopni i pro tu laickou veřejnost představit program dynamického rozvoje vědy ve smyslu řešení těch současných problémů tak, aby každý to sledoval se stejným zájmem, jako řeší sudoku nebo luští křižovku, ale aby mu to přinášelo klíč k pochopení současnosti. Já, pokud se týká toho, že se nám to podaří, jako teď mluvím za tu část těch lidí, kteří by k té osvětě měli přispívat a kteří působí na akademické půdě, tak jsou v tomto smyslu docela optimista. To je dobře. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, opět super informace. Jdu k eurovolbám a kvůli našemu primátorovi Bělicovi z ANO, který má spoustu kontroverzí ve svůj prospěch, své rodiny a kamarádičku, volím jedině SPD pana Davida, píše Karla z Havířova. Takže děkujeme. Tam dotaz žádný nebyl, takže já jdu na další SMS-ku. Dobrý večer. Starší člověk, který bude chtít zůstat ve firmě, si v rámci své existence nikomu nic neřekne a tím jeho cena poroste. Jinak bude nahrazen mladším pracovníkem. Péče o zdraví je složitá v době, kdy jsou prémie pracovníků i závislé na tom, že lidé nemarodí. Tak chodí do práce do té doby, než je to nesloží, píše Tomáš z Vysočiny. Tak co na to říkáte? Na toto, že ten člověk, který, jak jste říkal, že by předával zkušenosti těm mladším, takže by si v podstatě pod sebou uřízl větev, protože kdyby to ty mladý naučil, tak toho staršího vyhodí a nechají tam ty mladý. Ale samozřejmě, že to tak není. Jo? Já vím, o čem mluvím. Já jsem už před asi 2-3 roky postupně předal všechny ty funkce, ze kterých jsem měl i poměrně vysoký příjem. Předal jsem mladším lidem, které jsem nějakým způsobem pěstoval. Ve většině případů se mě to povedlo. Rád jsem i ten vyšší příjem obětoval, protože oni ho zase potřebovali, protože taky mají rodiny a podobně, že jo. A když už člověk má možnost pobírat penzi, tak by neměl se honit za kariérou, měl by naopak se starat o ty mladší a tím vytvořit takové podmínky, aby se cítil i v práci komfortně, když to řeknu takhle. Jo? Jako a to, že by ztratil svoji potřebnost, tak to si opravdu nemyslím. Jakmile k tomu dojde, a říkám to i těm, s kterými pracuji, s těm mladším, tak nebojte se, jakmile zjistíte, že spíš překážím, tak jako je to ve vašich rukou a zatím ještě jsem se tady s tímhle v nějaké podobě nesetkal. Ale já si najdu práci i potom, to není zase pro mě problém, já mám možnost celé řady aktivit. A je to věc každého, čili tady takové mé doporučení. Někdo, kdo se bude hnát za kariérou ve věku, když už se bude blížit k té hranici, já ji považuji za poměrně rozumnou těch 65 let, tak už od těch 60 let by měl postupně předávat to druhý. Neměl by se bát, ten, kdo si nedokáže ty lidi kolem sebe vychovat, tak není úplně dobrý, ať je to v kterékoliv profesi. Není, je na tom něco špatného, ten, kdo se cítí nenahraditelný v tom vyšším věku, měl by se nad sebou zamyslet. A nepodřezává si větev, naopak buduje si nějaké podmínky pro takové důstojné, tvůrčí, efektivní přistání, když to takhle řeknu, jako nějakým způsobem s nadsázkou. A pokud se týká té zdravotní péče, samozřejmě, že to je určitý problém, ale tam jsem mluvil o té firemní kultuře. Bylo by naprosto na místě, aby lidem ve vyšším věku, třeba jakmile začnou předávat ty svoje výkony, aktivity a jsou ještě potřební právě z hlediska předávání zkušeností, tak aby v rámci firemní kultury jim nejenom bylo tolerováno, že mají delší čas na
na regeneraci, ale aby jim firma, a ona si to může dát do nákladu, přispívala nebo přímo zabezpečovala lázeňskou péči. A to říkám jako člověk, který nikdy v lázních nebyl, nepočítám s tím, že bych v lázních byl, já mám jiný způsob uchování svých psychických a fyzických sil, tuhle jsem šel, jsem si vyrazil z Prahy, udělal jsem si 50 kilometrů kolem Labe, kolem Lutherstadtu Wittenberg a vrátil jsem se nesmírně osvěžený. Ale to, aby těm lidem, u kterých je to evidentně, to mají potřebu, aby se jednak vyrovnali s nějakými neduhy, aby posílili své klouby, cévní soustavu a podobně, tak součástí firemní kultury by mělo být, že firma jim zabezpečí nebo přispěje k lázeňské péči, jo? A že započítá jim to do doby, kterou jim, jo, třeba jim zkrátí úvazek, ale nebude honit do práce, aby tam dělali každý den, jo? Proč opravdu nerozjedeme otázku, jak optimalizovat kulturu firem z hlediska využití lidí ve vyšším věku. Nebylo by to užitečnější než ta naprostá pitomost, se kterou přichází Jurečka s administrativním zvyšováním věku odchodu do důchodu. No když některý ekonom říká, že to je jediná cesta, tak pro mě přestal být ekonomem. Není to odborník, je to darebák. Já jsem, pane docente, právě natočil takový zajímavý článek. Zatímco v Japonsku se ta dlouhodobé zaměstnání u jedné firmy bere jako plusové a dokonce jako v podstatě se ta fabrika nebo ten zaměstnavatel, ta firma stává jako rodinou toho pracovníka, tak u nás, tam psali v tom článku, když někdo řekne, že celý život pracoval v jedné fabrice, tak se to považuje za mínus. Že u nás by měli ti lidé častěji měnit místa, nejenom to, aby poznali nové kolektivy, nové lidi, ale aby poznali i novou práci. Takže u nás je prý, jak jsem se dočetl, bylo to v nějakém fejetonu pod Novinkami, tak že je v podstatě obyčejné a normální a žádoucí, aby ti lidé častěji měnili práci a nevytvářeli si tam žádné úzké vazby. To je přímo v rozporu tento článek toho, co říkáte vy, protože pokud by ta firma měla tomu staršímu člověku udělat benefity za ty služby, no tak by tam měl být určitý delší čas. Když tam bude ten člověk, který tomu tam přijde v 55 letech, je tam 3 roky a pak jde zase jinam, tak tam se žádné vazby a žádná rodina jako nevytvoří. Ne, já rozhodně ne rodinkaření. Rozhodně ne rodinkaření, takové to protěžování vlastních příslušníků, ale můj názor je takový. Zaprvé, člověk by měl projít více firem za mladá. Už kvůli tomu, aby poznal, jo? Může se stát, všechno má určité výjimky. Já přijdu do firmy, tam začnu hrát nějakou roli, stávám se jakoby a chci v té firmě být. To je naprosto přirozené, je to dobře. Ale vůbec není na škodu, když člověk v určitém věku ochutná více firem. Já jsem v prvním zaměstnání dělal 12 let, to bylo poměrně hodně, než mě vyštvali. A pak jsem v podstatě uvítal nabídku, že jsem mohl přejít do Ústí, kde mě nebuzerovali za každou věc, nevylučovali ze strany každou chvíli, to člověka opravdu unaví. Já jsem do strany vstupoval do komunistické z přesvědčení na rozdíl od těch, kteří mě z nich chtěli vyloučit. A dostal jsem se do Ústí nad Labem, poznal jsem úplně nový terén, měl jsem možnost dělat ve výrazně jiných podmínkách, zakladali jsme tam sociálně-ekonomický ústav. A tím pádem po listopadu jsem musel projít, že jsem dělal i v publicistice, i v parlamentu, i u Jirky Svobody a vůbec toho nelitu. Bylo to krásný období, škoda, že jsem třeba nevyužil toho, že jsem měl dělat i v zahraničí, já jsem tam sice studoval, předtím v Oděse, to je také neopakovatelná zkušenost. Pro mladého člověka to, že projde více firem, je naprosto v pořádku. Od určité doby je přirozené, že v nějaké firmě se usadí, začne si budovat kolem sebe tým, kterému chce předat svoje zkušenosti. Zase to nemusí tak být vždycky, ale je to přirozená strategie. Jo? A že potom ten tým zase vytváří určité podmínky. To si myslím, že je naprosto logické a nejpřirozenější. Ještě bych k tomu dodal, já myslím, že Tomáš Baťa mě rozumí. Ze zhora.
Další SMSka. Dobrý večer, pánové. Viděla jsem video, mám dojem, že to bylo někde z Ruska, jak autobus se nekontrolovatelně vrhl po automobilech na silnici, pak prudce zatočil a spadl z mostu do řeky. Později se ukázalo, že 65-letý řidič utrpěl při jízdě infarkt a proto došlo k té nehodě. Myslíte si, že je dobré, aby starší lidé dělali odpovědnou práci, jako je řidič autobusu? Neměli by dělat už někde, kde je té odpovědnosti méně? Ptá se posluchačka Jarmila. Tady si myslím, že máme poměrně hodně kvalifikované zdravotnictví, které je schopno tato rizika předjímat. Oni se nikdy nedají vyloučit. Určitě také četla ten případ, kdy mladý letec, pilot, zástupce, teda ten druhý pilot v letadle, prostě využil, připravil si a využil chvilkového zdřímnutí svého kolegy a namířil letadlo přímo proti skále a zabil 300 lidí, že jo? Nebo 200, no skoro 300 lidí. To se nikdy nedá vyloučit. Ale tady si myslím, a tady bych chtěl pochválit naše zdravotnictví i včetně té reprezentace, která bdí nad tím, aby posudky týkající se schopnosti vykonávat práce z hlediska věku a nejenom z hlediska věku byly co nejzodpovědnější, tak tady si myslím, že se nemáme čeho bát, že u nás ten systém funguje poměrně hodně dobře, tak ho udržme a važme si těch lidí, co to dělají. A ta rizika se nedají nikdy úplně vyloučit. Jo? Ale samozřejmě, pokud by ten Jurečku návrh, aby lidé dělali do 70 let, tak někdo nutil, aby řidiče kamionu dělali do 70 let, tak se budu opravdu na dálnici cítit mnohem více ohrožen. A ten, kdo prosazuje to prodloužení, může se považovat i za masového vraha z tohoto hlediska, když to řeknu s trochou nadsázky. Jo? To přece je úplně nesmyslný. Prodloužení doby uplatnění, ano. Dobrovolně, stimulovaně, s ošetřením všech souvislostí a s vědomím všech rizik. Jakmile to udělám, paušálně, ať si ti takzvaní ekonomové říkají, co chcou, tak jsou to lidé nekvalifikovaní, nejsou to ekonomové, tak se prohřešují proti naší zemi. Stimulovaně. Tak, máme tady další telefon, dobře, stište si rádio, můžete hovořit. Ano, dobrý večer, pane Kapal, tady posluchačka Věra, Severní Čechy, respektive Ústí nad Labem. Zdravím vás a zdravím samozřejmě vašeho hosta. A jenom jsem tak poslouchala a trošku bych, jestli můžu, maličko s tím polemizovala, protože jako třeba jak jsem pan, nebo mluvilo se o tom, že teda ti starší pracovníci by jim mělo být nějak omezeno více využívat lázeňskou péči a tak dále, ale vždyť ono se v podstatě všechno jenom zkrouhává. Vždyť i na normální rehabilitacích se vlastně zrušily vodolečby a ty vany se v podstatě odvezly do šrotu a všechno jde tak jako, já když pozoruju, co se děje v tom zdravotnictví, tak opravdu nemám ten bezpečný pocit, že se dá i jako, že vlastně nějakýma těma preventivníma prohlídkama zjistějí opravdu u lidí prostě závažné zdravotní problémy. Protože spousta věcí se dělá pouze formálně ve své podstatě. A to mně připadá, že tohle to přece je strašná cesta v podstatě. A když se kouknu, tak já dobře, já se přiznám, jen 52, ale mám kolem sebe lidi kolem 60 a ve své podstatě všichni mají nějaký zdravotní problémy a buď prostě invalidní důchod prvního stupně a tak dále. Jak tyhle lidi mají zvládnout prostě toho nějakou pracovní aktivitu do 70? To je naprosto, já nevím, reálně mi to připadá naprosto nemožný. A pro spoustu lidí myslím, že prostě se zvládnout pro máma je to nemožný. Tak dobře, děkujeme paní Věro, pan docent odpoví, protože se nám už krátí čas. Naschledanou. Jo, děkuji a přeji zdraví, naschledanou. Tak pane docente, prosím. Já teď nevím, jestli paní se mnou souhlasila nebo nesouhlasila, protože já jsem říkal, že místo toho, aby se to dělalo administrativně a paušálně, tak se mají vytvořit stimuly pro ty, kteří chtějí a mohou. A tak, aby to bylo zajímavé i pro ty firmy, a i pro ty firmy, které poskytují třeba lázeňské služby. Prostě je potřeba vytvořit systém motivací.
to je naprostý zločin, že dneska tam, kde by bylo efektivní člověku poskytnout lázeňské procedury, tak se mu nedostanou, přestože by se to té společnosti vrátilo, že on by třeba rád dělal ještě o rok, o dva déle, také si vydělával víc a místo toho, aby už jenom čerpal peníze z penzijního pojištění, tak jeho příjem je zdaňovaný a to je čistý příjem státu navíc. Jo? To je potřeba vědět. To ti, co to počítají u Jurečky, tak tady tohle vůbec nevědí. Že když člověk bude dělat dobrovolně motivovaně o rok, o dva déle, já dělám už okolik, já udělám skoro o 8 let déle, ale já jsem také mohl odejít dříve do důchodu, ale tak o těch 65, tak dělám o 6 let déle. Tak z toho, co jsem si vydělal, všechno, co jsem si vydělal, tak veškeré daně z příjmu a plus ještě některé další, jdou čistě státu navíc. Ale to je proto, že jsem byl motivován, pro mě práce baví a mám vytvořeny takové podmínky, že mohu pracovat. My máme u nás pracovníky, kteří dělali ještě v 90 letech a chtěli pracovat, oni tam nedělali. Nedělali proto, aby měli peníze navíc. To vůbec nedělali, protože ta práce je bavila a že mají co říct svému okolí. Docent Vladislav Pavlát, zakladatel výuky bankovnictví u nás, který v 90 letech byl ještě naprosto fit, tak mě říkal, prosím tě, musíš mě odpřísáhnout jednu věc. Až zblbnu, tak budeš první, kdo mě to řekne a já ti to budu věřit, protože až zblbnu, tak už nepoznám, že jsem zblbl. A ty seš můj největší kamarád, tak mě to musí říct. A musím říct, že ještě ve 92 letech, už měl jenom symbolickou příslušnost naší univerzitě, tam vůbec nešlo o peníze, tak ještě mu to myslelo a podílel se na vydání jednoho sborníku. Zemřel ve 93 letech v důstojných podmínkách, zdůrazňuji. A to je normální průběh života. Já vím, že to ve všech profesích nejde, ale je i spousta firem. Jestliže firma má inovační program, jestliže někdo během svého života se podílel na přípravě nebo realizaci některých inovací, tak v tom týmu, jestli je tam funguje tvůrčí tým. A jsou to dělnické profese, samozřejmě manažerský a technickou inteligenci zastřešené, tak je potřebný v tom vyšším věku. A často jde jenom ani ne o peníze, ale o pocit důstojnosti. Jo? Ten přechod k tomu, když už vlastně peníze nepotřebují, protože přece jenom už, když jsou tak dlouho aktivní, tak ty prostředky mám. To se stalo mému kamarádovi, který je odborník na počítače a lékařství v oblasti patologie, umí dělat programy, které vyhodnocují věci, byl jeden z prvních na světě, kdo to dělal, jezdil do Singapuru, kde mu platili velké peníze a jim to know-how předal a on nějak úplně zapomněl, že stárne. Normální lidé, už když mají ten důchodový věk, tak si požádají o důchod a ho to ani nenapadlo. Přitom není nejzdravější, má určité problémy, ale nenapadlo ho, že by nedělal tu práci. A najednou teda za ním mu napsali dopis, aby se také zamyslel, jestli už nechce jít do důchodu. On mohl pobírat důchod a když mu spočítali důchod, tak měl přes 40 tisíc, protože tam sice to zvýšení není nějak lukrativní, lepší je ten důchod pobírat, ten systém je špatně nastaven. Ale on tím, že zapomněl a o 10 let to protáhl skoro, tak nejenom mu vyšel důchod přes 40 tisíc, a on říkal, probovat se, já s těma penězma budu dělat. Že? Tak jsou i takový lidé, ale to je extrém zase z druhé strany. Tak pane docente, máme po 9. hodině. Děkuji za přínosný pořad. Přeju vám, aby vám vydrželo zdravíčko na ty vaše dalekonosné túry. Jo, 50 kilometrů, já bych to neušel. A to jsem si myslel taky, že už nezvládnu. Já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si mohli popovídat. Takže zatím přeju, aby se vám dařilo, hlavně drželo zdraví a dobrou noc. Já děkuji všem, co vydrželi sledovat a když si něco málo z toho vezmu a budou bojovat za to, aby jsme používali rozum, tak budu hrozně rád. Dobrou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra tady bude od 19 hodin host z druhé strany bývalé republiky československé, pan Petr Marček, který bude mít informace nejenom o tom, co se děje na Slovensku po atentátu na premiéra Fica, ale byl i delší dobu v Ruské federaci, takže bude moci dát informace o tom,
jak tu válku na Ukrajině prožívají samotní Rusové. Takže to bude zítra od 19 hodin a já se s vámi taky loučím, přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a teď už dobrou noc.